Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na jeden takový problém, který řeší studenti na úrovni B1 nebo možná vyšší. A to je, kdy používat slovo další, jiný, druhý nebo ostatní. To znamená, jak do češtiny přeložíme anglické slovo other nebo another. Jinak vás zdraví Jana z ilearnczech.com a na stránkách ilearnczech.com najdete spoustu materiálů, když se chcete učit česky a také interaktivní cvičení. Neváhejte také najít na Google Play nebo na App Storeu aplikaci iLearnCzech App, díky které budete mít přehled o tom, co je nového. A teď už se na to pojďme podívat. Takže jak můžeme česky říct other nebo another? Jaké jsou takové nejčastější varianty překladu? Tak je to slovo další, je to slovo jiný, je to slovo druhý, je to slovo ostatní, anebo ještě můžou být jiné fráze, kterými překládáme anglické fráze s těmito slovy. Ještě předtím, než si řekneme významové rozdíly mezi těmito slovy, bych vás ráda upozornila na takový gramatický aspekt, a to je, že slovo další a slovo ostatní jsou měkká adjektiva. Na konci je měkké i. To znamená, že když mluvíte o ženském nebo středním rodu, ta koncovka tam bude často stejná jako pro mužský rod, bude to tohle měkké i. Nebo skloňování není tak komplikované. Ale slova jiný a druhý mají na konci y, a to znamená, že pro ženský a mužský rod tam potom budou jiné koncovky. Jiná, jiné, druhá, druhé v jednotném čísle. Tak a teď se na každé z těchto slov podíváme detailně a ke každému vám dám 10 příkladů vět a řeknu, jestli v těch větách je možné použít některé z těchto synonym, anebo ne. Takže slovo další bychom mohli přeložit nebo vysvětlit jako něco, co je navíc, co je dodatečné. A taky to může znamenat příští, to znamená následující. Proto tady máte ty 3 kačenky, protože jsou jedna za druhou. A teď už příklady vět. Bude nutná další léčba, to znamená nějaká navazující léčba. Představte si, že jste byli u doktora, on už vám nějak pomohl, ale je třeba ještě pokračovat. Budeme mít další dítě, řekl někdo, možná váš kamarád. To znamená, že už jedno dítě mají a budou mít ještě jedno. Takže další může znamenat ještě jedno. Budu potřebovat další peníze. Takže nějaké peníze už jsem asi dostal, možná od šéfa v práci na nějaký projekt, možná od rodičů nebo od partnera na něco, ale nestačilo to a proto říkám, budu potřebovat další. Dal si další pivo, takže dal si ještě jedno, tady by mohlo být na jednu stranu druhé, ale druhé v tom případě opravdu znamená, jako že to bylo pivo číslo 2. Ale když řekneme další pivo, tak to znamená plus jedno pivo. Takže to mohlo být už 3. pivo nebo 6. pivo. Kdo ví? Další informace najdete na našem webu. Takže další znamená, že ten člověk už nějaké informace dostal
A jestli chce víc, musí jít na jejich webové stránky. Ale myslím, že v této větě by bylo možné říct také jiné informace nebo ostatní informace. Mezi těmi synonymy je trochu rozdíl. Jiné znamená jako ne ty, které už člověk slyšel, ale něco odlišného. A ostatní to by znamenalo, jako že jsou zbývající, jako to, co ještě nebylo řečeno, jako kdyby byl nějaký omezený počet informací. Například jednu věc jsem vám řekla, nebo 3 věci jsem vám řekla, dohromady je informací 10, takže zbývajících 9 nebo 7 najdete na webu. Kdo je další v pořadí? To znamená, kdo je člověk, který teď bude něco dělat, nebo který teď může nakupovat, který teď může přistoupit k okénku na úřadě a podobně. Takže kdo je příští v pořadí, bychom taky mohli říct. Přišel Kamil, Jirka a pár dalších kamarádů. Takže v této větě bychom také mohli říct a pár jiných kamarádů. Ostatní se tam moc nehodí, druhých to by asi šlo, ale taky se to až tak moc nehodí. Přišla další den. V tomto případě bychom taky mohli říct přišla druhý den a je to prostě den, který byl potom. Kdybychom mluvili dnes, tak je to jako zítra, ale když mluvíme o minulosti, tak nemůžeme říct přišla zítra. Takže řekneme přišla další den, nebo druhý den, nebo následující den, nebo příští den. To by taky šlo. A u doktora nebo i na jiném místě můžete slyšet další prosím. Tohle je vlastně číslo 9, je jako číslo 6. Prostě je nějaká řada, nějaká fronta, nějaké pořadí a postupně lidé něco dělají nebo postupně chodí k doktorovi. Takže jestli teď je u doktora pacient číslo 2, tak tahle otázka je, kdo je pacient číslo 3, nebo sestra volá pacient číslo 3 teď může jít dovnitř. A ještě podobný příklad, jako je věta číslo 7. Ve filmu hráli Johnny Depp, Orlando Bloom a další. V této větě by bylo možné také říct a jiní, a druzí. To znamená, že někoho jsme vyjmenovali, tady to byl Kamil a Jirka, tady je to Johnny Depp a Orlando Bloom a ostatní kamarádi nebo ostatní herci už nejsou speciálně jmenováni. Takže můžeme říct jiní, druzí, další. Slovo ostatní by se asi tady nehodilo. Tak, tohle to je teda další a teď se podíváme na slovo jiný. Jiný se obvykle používá ve smyslu odlišný nebo rozdílný, různý, ale v některých větách, jak už jsme viděli, je to dost blízké synonymum ke slovu další nebo ostatní. Takže tady máte na obrázku bílé rybky, které plavou jedním směrem, a žlutou rybu, která zaprvé je větší než ostatní, než ty zbývající, a za druhé taky plave jiným směrem a má jinou barvu než ostatní. A teď se podíváme na nějaké příklady. Baví mě mimo jiné basketbal. Takže mohli bychom taky říct, kromě jiných věcí, kromě ostatních věcí. A to znamená, že basketbal a další věci mě baví. Chci dělat něco jiného.
Všimněte si, to ještě uvidíte v dalších větách, že slovo jiný se docela často používá s jiným neurčitým zájmenem, ať už je to něco anebo někdo, to znamená něco jiného, někdo jiný. Ale může to být i u adverbií, třeba někde jinde, někdy jindy. Takže chci dělat něco odlišného. To, co děláme, nebo to, co jsem dostala za úkol, se mi nelíbí. Fuj, nebaví mě to. Dnes je jiná doba. To můžou říkat třeba mladí lidé starým lidem, když si staří lidé stěžují, jak dříve bylo všechno lepší, tak mladí můžou říkat, a dneska je všechno jinak. Je to odlišné, takže je jiná doba, je jiný čas. Je v jiném stavu. Tak tohle to je idiom, nebo to je taková fráze, kde to určitě nemůžete nahradit ničím jiným, protože to znamená, že nějaká žena je těhotná. To znamená, že čeká dítě, bude mít miminko. Takže lidé také můžou říkat, že je v jiném stavu. Jako v nenormálním stavu. Tak to se neříká nenormální stav. Jenom prostě je to odlišné od normálu, proto je to jiné. Další příklad. Mám rád psy, kočky i jiná zvířata. Takže na tomto místě, když nespecifikujeme co dalšího, jenom chceme říct, že jsou ještě další varianty, bychom mohli také použít slovo další nebo ostatní. To druhá možná by šlo taky, ale lepší by bylo další. Tak. Moje sestra je jiná než já. Takže další použití slova jiný je se slovem než. Ta další synonyma, o kterých teď mluvíme, se takto nepoužívají normálně. Nemůžeme říct další než, ostatní než, anebo druhý než. To nefunguje. Takže je odlišná, je ode mě odlišná. Jsme různé. Například ona je optimistická, já jsem pesimistická, ona je extrovert a já jsem introvert a podobně. Nemám jinou možnost. To znamená, mám jenom jednu možnost. Je jenom jedno řešení mé situace. Ale tady by asi bylo možné také říct, nemám další možnost nebo nemám druhou možnost. Nemohl by to udělat někdo jiný? Takže to je to, o čem jsem mluvila. Někdo jiný, někdo odlišný, prostě ne já. Ale v této větě bychom také mohli říct někdo druhý a možná by také šlo někdo další. Přišel strejda, soused a jiní. Takže to je zase příklad věty, ve které bychom to mohli nahradit slovem další nebo druzí. To znamená, někoho jsme vyjmenovali, někoho jsme zmínili konkrétně a zbývající lidé jsou zahrnuti v tom slově jiní. Ostatní by na to místo šlo, jestli je to nějaká omezená skupina osob. Vlastně by to také na tom místě bylo možné použít. A ještě jeden příklad. Už má jiného. Tak tomu by člověk rozuměl tak, že nějaká žena, pravděpodobně, mohl by to být i muž, to tady nevidíme v té větě, má jiného partnera. To znamená, že se asi s někým rozešla a našla si někoho jiného nebo začala chodit s někým jiným. Tak tohle bylo slovo jiný. A teď slovo druhý. Tak vy určitě víte,
že druhý je řadová číslovka. První, druhý, třetí, čtvrtý. Takže druhý je jako číslo 2 v pořadí. Ale může to taky znamenat opačný, nebo když je jenom pár, tak můžeme říct ten druhý, jako první a druhý. Potom taky druhý, jak už jsme viděli, může být synonymum ke slovu jiný, to znamená, že něco je odlišné od první varianty. A nebo to taky může znamenat následující, jak jsme řekli, druhý den, a nebo taky doplňující. Tak například bydlím na druhém břehu řeky. To znamená, vy víte, teda předpokládám, že víte, že řeka má 2 břehy, levý a pravý. Takže například v Praze nějaký váš kamarád říká, že bydlí na Vinohradech a vy mu řeknete, a já bydlím na druhém břehu řeky, já bydlím na Smíchově. Dáš mi druhou šanci? U předchozího slova jsme viděli příklad nemám jinou možnost, tak tohle je něco podobného. To znamená, že by taky bylo možné říct, dáš mi jinou šanci, ale pravděpodobně je situace taková, že člověk udělal nějakou chybu, možná je to pár, jako muž a žena, a nevím, co mohl muž udělat. Možná měl sex s jinou ženou, ale nechce ztratit tu, se kterou chodil, a proto prosí, aby mu dala ještě jednu, to znamená druhou šanci. Když řekneme další nebo jinou, tak by to mohlo znamenat taky, že ta šance je už 3. nebo 4. Je moc hodná, pořád druhým pomáhá. Tak když je to takhle v plurálu, tak mluvíme o lidech, o mnoha lidech, takže pomáhá asi svým přátelům, ale možná i lidem, které nezná. V této větě bychom mohli říct, že pomáhá jiným anebo ostatním. Je to druhý Michael Jackson. Tak když uslyšíte něco takového, bude tam asi nějaká známá osobnost, tak to znamená, že ten člověk má stejný talent, je stejně úspěšný jako ten, který je zmíněný v té větě. Asi by bylo možné říct také další, pokud takových lidí je ještě víc. Kde máš druhou polovičku? Tak tahle věta by znamenala, kde je tvoje partnerka nebo kde je tvůj partner, možná manželka, manžel. Takže to je vlastně ten druhý ze 2, jak je nahoře napsáno. Taky se někdy říká drahá polovička. Musíte chodit postupně jeden po druhém. Tak tady vidíte příklad, kdy se používá jenom to slovo druhý. A to je logické, protože jeden a druhý se často najdou ve větách společně. Takže to můžou být takové věty, kde to vlastně bude jako v angličtině each other. To znamená, může být jeden druhému, jeden s druhým, jeden o druhém, jeden druhého a podobně. Můžou tam být různé pády, různé předložky. Takže jeden po druhém, to znamená jeden a potom druhý a potom třetí. To neznamená, že půjdou jenom 2 nebo 3 lidé. Na jednu stranu chci, ale na druhou stranu nemám čas. Takže další příklad frází, kde se používá jenom to slovo druhý. Na jednu stranu, na druhou stranu, nebo také můžete vidět, číst nebo slyšet na jedné straně, ale nebo a na druhé straně. Takže jsou to nějaké protichůdné aspekty situace, nebo to můžou být nějaké protichůdné argumenty.
To je jedna chyba za druhou. Když řeknete, že něco je za druhým, tak to znamená, že toho je mnoho. Jedna chyba za druhou, to znamená, že už byla jedna chyba a pak byla další chyba a další chyba a další chyba. Ale ta fráze je něco jako jedno za druhým. Nemůžeme tam použít ta ostatní slova. Toho vlevo znám, ale kdo je ten druhý? Takže pravděpodobně před vámi stojí dva lidé a ten druhý je jako ten zbývající. Také by bylo možné říct ten další. Jiný a ostatní bychom nepoužili v případě, že mluvíme jenom o dvou lidech. A nakonec zavolal až druhý den. To znamená následující den a mohli bychom také říct, jak už víte, zavolal až další den. Příklad obrázků v tomto případě byly dva koně, dvě šachové figurky, protože za prvé jsou dva a za druhé jsou odlišní. Takže to by mohlo naznačovat význam slova druhý. Ten vlevo je černý a ten druhý je bílý. No a ještě máme slovo ostatní. Takže ostatní se používá ve smyslu zbývající, ale taky jiný nebo druhý. Například tady na tom obrázku zase máme šachové figurky a tady vlevo je jedna figurka taková osamocená a vpravo jsou ty ostatní, ty zbývající. To znamená, že tady už někdo zahájil hru, začal hrát šachy, takže pohnul pěšcem a ostatní figurky jsou ještě stále na svém místě, jsou jako na startu. Tak, příklady. Je jako všichni ostatní. To znamená například nějaká žena, nevím, je zklamaná, myslela si, že nějaký muž je speciální, je to Superman a on potom udělal nějakou chybu a ona říká, je jako všichni ostatní. To znamená všichni zbývající muži. Je rychlejší než ostatní. Takže stejně je možné říct, je rychlejší než jiní, nebo je rychlejší než druzí. To znamená, je rychlejší než další, ale tam nemůžeme to další použít samostatně. Ale bylo by možné říct, třeba je rychlejší než další běžci. Nebo než jiní sportovci, to taky můžeme přidat než ostatní muži, než ostatní děti a podobně. Jejich dům se od ostatních v ulici velmi liší. To znamená od zbývajících domů v té ulici. Od druhých domů, od jiných domů, dalších domů. V této větě to můžete zaměnit. Měl jiný názor než ostatní. Takže jiný, už jsme řekli, že znamená odlišný, a než ostatní lidé, než jiní, než druzí. Musíme počkat na ostatní. Například jdete na nějakou túru, na nějaký výlet pěšky a je vás hodně, tak řekněme, že je vás například 10. A rozdělili jste se na dvě skupiny. A jedna skupina je rychlejší a teď jste došli na nějakou křižovatku a řeknete, musíme počkat na ostatní, aby se nám nestratili, nebo abychom se my jim nestratili. Abyste se moc nerozdělili. Takže na dalších 5 lidí z vaší skupiny budete čekat. Myslí jenom na sebe, ne na ostatní. To znamená ne na druhé, ne na jiné. Stejně jako ve větě 4 nebo 2, to slovo další by bylo lepší, kdyby bylo použito s nějakým podstatným jménem. Nerad mluví před ostatními nebo před druhými, před jinými lidmi.
Tady to ostatní vlastně je většinou použito jako, že já jsem jeden, já jsem jako ta šachová figurka tady a ostatní jsou další lidé. Přišla polovina studentů. Ostatní budou psát test jindy. To znamená, ti, kteří nepřišli, budou psát test jindy. Teď řešíme jeden problém. Ostatní budeme řešit později. Bylo by možné říct taky jiné nebo další. Je tam malý rozdíl ve významu, jak už jsem o tom mluvila. Ostatní znamená zbývající, jiné znamená odlišné a další to je jako následující, ale je to jenom taková niance. Všechno ostatní jde teď stranou. Nebo všechno další, všechno jiné by asi taky bylo možné říct. To znamená například někdo je vážně nemocný a teď se bude koncentrovat jenom na to, aby byl zdravý, aby se vyléčil. Nezajímá ho teď práce, nezajímá ho teď nic jiného. Jak jsme řekli, nic jiného, někdo jiný, něco jiného, to se používá takhle dohromady a tady si můžete všimnout, že všechno ostatní nebo všichni ostatní by taky bylo použito často takhle spolu. Takže neříká se tak často všechno další nebo všechno jiné, všichni další, všichni jiní, ale často se tahle slova používají společně. A teď se ještě podíváme na pár příkladů frází. Takže tady teď budu mít ty anglické fráze a jak bychom je přeložili do češtiny. Takže another time by se přeložilo někdy jindy. Například promiň, teď o víkendu nemám čas. Můžeme se sejít někdy jindy? Nebo, a o tomhle už jsem vlastně trochu mluvila, each other, one another by bylo teda pomocí toho slova druhý, ale bylo by také možné říct vzájemně. Například jeden druhého nemají rádi. Nemají se vzájemně rádi. Every other day to by bylo každý druhý den, anebo ještě existuje slovíčko obden. Ale možná by lidé častěji řekli každý druhý den. Například neběhám denně, běhám každý druhý den. Další fráze, in other words, můžeme říct jinak řečeno, anebo jinými slovy. Synonyma, jinými slovy, slova stejného významu, nebo slova podobného významu. Chcete něco přeformulovat, můžete použít jednu z těchto frází. Look the other way, to bychom mohli přeložit jako dívat se jinam a nebo jako něco ignorovat. Jo, jako třeba učitelka se radši dívala jinam nebo odvrátila svou pozornost. Odvrátila svůj pohled. One way or another, tak to bychom mohli přeložit ať tak či onak, anebo například ať tak či tak. A místo slova či je také možné použít synonymum a to je nebo. To znamená nějaký příklad. Je jedno, jestli bude hezké počasí nebo ne. Ať tak či tak přijdu. Other than, takže to by se přeložilo jako až na nebo kromě. Například nepřišel nikdo až na Petra, to znamená přišel jenom Petr. Nebo nikdo kromě Petra nepřišel. Something or other, tak to je jakože nespecifikujete, co konkrétně chcete mluvit obecně, tak myslím, že byste mohli použít buď slovo něco, anebo cosi. Jestli mluvíte o lidech, tak by to byl někdo nebo kdosi. The other day,
to by bylo nedávno. Například nedávno jsme o tom s kamarádem mluvili. A ještě jeden příklad, tohle určitě není všechno, ale snažila jsem se vybrat něco, co je známé a užitečné, tak například the other way round. To by v češtině bylo naopak nebo obráceně. Možná byste mohli říct i jinak. Jo? Všechno je jinak. Všechno je to přesně naopak. Je to úplně obráceně. Tak, doufám, že teď rozumíte líp, že vám mnoho příkladů pomohlo rozumět těm rozdílům. Tak jestli ano, tak jsem moc ráda. A jestli ne, tak prostě buďte trpěliví a dál se učte česky. Přeju vám krásný den a nashledanou příště.